kde ukážu pracovníka. Tento tehák hraju včetně hráči Blitz, což jsem vykánu, že jméno už říkat v tomto videu nebudu, protože si to hře a ani nevím, jak to bude to označení. Ak už mám chce říct, že myslím, že se jako taky mluvit ve videu, ale bohužel to nebude, protože on má zákaz na mikrofon. Hraju si trošku, asi už to je moc říkat. Tak ne. Tady se takhle začíná. Tak to začalo, ale bude moc taky dáj. Teď máme ještě jakoby jedničky a tak. To mi to asi neví, tak já mám to problém s tím. Co máme v tom videu vidět nebude, ale kam tady si jednička a víc. Určitě může jsme spolu v četě. Mapa letiště, nevím to s tím tam bude. No, říká, že to sedu taky. Jsou všichni šet, tak já mám silnější, mám 6 vojenek, takže se nemusím zastřídat. Ale tady na tom je slabý dělá. Mám někam šet, něčemu brání, což ještě nemám. Takže bude něco komentovat. Tady tam jsem jistý. Zatím je to velká nuda, jak já jsem jen tak začal střílet. No, akorát mám malou hlavu, tak radši střílet jen tak nebudem. Teď už další hlásí, že střílí tam na nějaký tank, ano, tanc na ten, těžký. No, tak už jsme se s ním po delší době dohodli, že konečně už vyjedem, což jsem velmi rád. A jdem zaútočit, protože jak už jsem říkal, tam to by se nedalo prakticky nic komentovat. A mohl se všechny videa totiž budu mít asi takhle přes mobil, jelikož Frap se mi nechce stahovat. Z důvodu, že tak trochu jsem našel už asi 3, ve kterých byl virus a zjistil jsem to pomocí mýho kámoše, který si taky chtěl stáhnout. Tak jsem je radši potom už nestahoval, aby se mi ještě něco nestalo s počítačem.
Já jsem ani nevěděl, že tady to se dá zbořit. Nevidím poprvé. No, to vypadá, že asi vyhrajem. A příště se asi už vezmu 4kovej tank. A on si vezme zase 3kovej, tak se mu tady budeme posmívat. Jinak nedivte se, že Money 2 teďka jsem mu nebyl dlouho v žádném videu, ani sám nebyl ve videu. Z důvodu, že teďka píšou písemky hodně, tak se musí učit. Což já až tak moc jako nemusím, protože mi to vychází celkem dobře. Ano, tuto bitvu jsme vyhráli. Tak tady 100%. Já si na chvíli odskočím na záchod, tak jestli vám to nebude vadit, že chvíli zůstanu takhle v garáži. Tak děkuju. Tak toho jste se ani možná nevšimli, ale já jsem vám tady tak trochu stopnu. Budeš mě následovat, jo. Zeptal se mě, jestli ho budu následovat, tak já jsem mu řekl, že pokud nebude poslední, tak já jsem napsal, že bude, protože já jsem si vzal 4. No to pro mě je předposlední. Já jsem si vzal tedy 4kový tank a on si vzal jenom 3kový. Což taky není zrovna dobrý. Zajímalo mě jako docela, jak dlouho už natáčíme, tak jo, dobrý 7 minut. To je v pohodě. Záleží o tom teda, jestli už zítra může mikrofon. No tak snad už zítra budeme moc mikrofon, tak ho dokonce i uslyšíte. Protože zapojíme repráky, který jsem pěkně dlouho už neměl zapojený. A co tady čekáš? Ní se. Na něco prý zapomněl, tak na co? To mě zajímalo celkem dost. Co, ty se mi tady pleteš? Nevidíš, jak chci jet? Hej, hni se, hni se, hni se. Tak já tady nejde, tak počkám. No teď, kdo vystřelil, tak by mě dal celkem dost rychle. To musí být pěkně dlouhá zpráva. Ano, napsal mi, zdravím vás, tady Olík, nebo Olifantík, nebo jak se to jmenuje. Ano, prej, jestli byste mu dali odběr, tak já dám do popisku tohoto videa jeho kanál. Sakra, tady po mě střílej. To není moc dobrý. Protože já jsem psal. Tak, jako by se už vám opět zabili, jako vždycky.
Problém, že já bych potřeboval někoho, kdo by mi tady tak trochu hlídal. No, a je po mně. Ano, 1, 2, 3 pozvánky mezi těmi přišly už. Ano, tady už mi Agoby radí, abych to natáčel na mobil a našel si na to nějaký program, který se k tomu hodí. Což já bych taky docela rád, ale bohužel to jen tak nepůjde. Tak jsem tady dal asi připojit už do bitvy. No, tak nejsme na tom tak špatně. Jsme mezi prvníma 5, jako dá se to říct, nejlepšíma. A já mám hrozně pomalý tank, což není taky moc dobrý. Já se s ním potom ještě na Skypeu teda domluvím, jestli by mi dal ten program na videa jako, protože se mi zdá, že by to rozhodně byla lepší kvalita, všechno, viděli byste tam i co píšem. Ten hajzl se takhle musí otáčet. Takže já po něm musím taky. Už mě do toho štve. Protože on je ještě k tomu rychlejší. Pak ho trochu trefíme. Jestli se trefíme. No tak jsme ho tak trochu zasáhli, snad mu to nebude vadit. Jestli nejde střílet po nás, tak to já se radši uskovat. Když mi dá ráno zezadu, tak on má mnohem silnější dělo než já. Takže by mi mohl celkem dost ubrat. Ano, to jsem vám ve videu ještě neukázal. Takže takhle, když se nějak zajedete, tak teď to nebylo vidět. Až tam viděli, tak tam ukáže takovou jako je vodu, tank ve vodě. A když jste už ve větší hloubce, tak on tam začne odpočívat 10 sekund, pokud z té vody nevyjedete, tak automaticky vás takové vyhodí z bitvy. Váš tank jakoby tam zůstane, ale nebudete s ní jezdit, protože budete mít mrtvou celou posádku. To není moc dobrý, teď se jako nemám moc lidí na pomoc, jenom tady. Tak, aby tam to na nás nečekal, tak já trochu vyjedu do bitvy. Potom otázka, jestli se trefí do mě, nebo ne. Bych chtěl tam dát, kde se netrefovali. Protože já tady mám cíl zničit tady z toho hajzla. Nevím, jak to udělám, asi takhle. Pomaličku tam pojedu.
Ano, tak to jsme krásně zničili. A jenom spáchat sebevraždu. To se nám krásně podařilo. Tak se vrátím do garáže, řekl bych, že toto video už má něco přes 15 minut. Ano, 15,5 minuty. Tak, nevím, jak ho dáme dlouhý, ale asi poslední bitvu. Já mu chci napsat, že poslední bitvu s jakýma tankama si jí dáme. Já teďkom tak trochu tady výzkum. Dál vy už to vidět nemusíte, takže potom vám to ukážu. Bude to trvat pouze chvilku. Ano, tak to už bychom měli. Tady koupím pár věcí. Vylepším si na maximum. Ano, jestli už jste si všimli, tak my jsme se dohodli, že si oba dva vezmeme jedničkový tanky. Já si tady jenom najkliknu, doplním munici a můžeme do bitvy jet. Já jsem si vzal T1 a on MS1. Já americký tank, on myslím ruský. Ano, jedem jedničkový proti jedničkovým. Toto bude totiž poslední bitva, tak jsme si z toho chtěli udělat takovou srandu menší. Takže za chvíli by nám to už mohlo začít. Ano, tady dole tak ještě nápovědy, jakoby vám to ukazuje. Většinou, když se vám tam načítá, jestli jste si toho všimli. Na konci vám to ukážu propisku, abych tam šel rukou. Na konci nějak tady. A přesně tam teďkom psali, že lehký tank bez dobrého rádia je pro tým akorát přítěží. Sice podle mě někdy ty nápovědy jsou úplně na, jak bych vám to řekl, na píp. No, já tak. Jinak bych vám chtěl říct, že tady to je asi nejlepší jedničkový tank podle mě. Pokud ho máte vyzkoumaný na maximum, jako třeba já už jsem měl, tak jsem si jenom to rychle koupil zpátky, aby to bylo rychlejší. Tak, teď to bude vypadat to rychlá bitva. Tam už nejde naše MS1. Asi takhle koncem. Ano, jen tak tam začnu střílet, tam totiž většinou někdo je. A vyjedu. Ano, a Gubis už já jsem dojel. Tak já se taky připojím. Musím se správně. Ukážu se, že já se vůbec nemohl trefit. A mezi tím oni trefili ten jeho tank. Vždycky, když na někoho chce vystřelit, tak ho někdo střelí. Tohle z toho podle mě není normální. Si takhle nacouvám. Mám si připraven zaměřit. Nebo ne, tady ten tak vypadá, že... No, zrovna když bych se trefil. Tak. Oni mi ho musí střelit. Ano.
Takže já jsem zase někoho nestřelil. No, jak vidíte, tak jsem spáchal krásnou sebevraždu. Koukám se ještě na Agubise, jak zemře. A hned po jeho smrti toto video ukončíme. Takže já i Agubis jsme se s vámi chtěli rozloučit. Jak jsem říkal v popisku videa, bude jeho YouTubeko. No, tak to by mohlo být asi všechno a zase příště, ahoj.